Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já jsem z programu zjistila, že jsem se tady v tomhletom programovém bloku ocitla možná díky své jedné neuvážené poznámce před organizátory, že kromě toho, že tedy já si dovolím poopravit organizátora, já se primárně nezabývám etikou, já se primárně zabývám výzkumem, za to jsem placená převážně. A ocitla jsem se v tomto programovém bloku patrně kvůli tomu, že v akademickém prostředí jsem buď to za černou ovci nebo za bílou vránu, to jenom záleží na úhlu pohledu, kterým na to nazíráte. A to z toho důvodu, že se snažím s přírodovědci, kromě těch přírodních věd, které zajímají je i mě, tak mluvit také o etických rovinách jejich výzkumu. Je to v České republice trošku neobvyklé, protože etika, konkrétně lékařská etika nebo bioetika, se vyučuje povinně pouze na lékařských fakultách. Podle toho je to také populární mezi studenty, protože ti to berou z 80% jako ztrátu času, když to mají povinné. A pokud vím, tak na přírodovědeckých fakultách o etice u nás řeč není. Odpovídá to jednomu celkem zažitému stereotypu, který bych vám teď asi ráda nabourala. Když dáte malému dítěti za úkol namalovat vědce, tak ty obrázky vypadají poměrně všechny podobně. Je to nějaká bytost, která je oděná do pláště, obvykle bílého. Bytost se nachází v laboratoři, je obklopená nějakými křivulemi, skumavkami a vypadá poměrně neškodně. Je to celkem taková ta obecná představa, věci jsou prostě primárně hodní. Pokud je nepouštíte z té laboratoře příliš ven, tak neubližují ani sobě, ani jiným. A neexistuje taková obvyklá představa o zlém vědci. To je takový jako neobvyklý stereotyp. Pokud už tedy potřebujete vědce jako zápornou postavu, tak on není zlý, on je v nejlepším případě šílený. Což je něco trošičku jiného. Já se vám teď v dalším pokusím rozbít ten stereotyp, že vědci jsou v principu jenom hodné bytosti, a možná vám asi rozbiju jeden stereotyp o nás všech, jak tady teď jsme. Taková provokativní otázka. Jak mi řekli organizátoři, tady v tomhletom sále se momentálně nachází asi 260 lidí. Kolik z nás myslíte, že bychom byli schopni zabít člověka kvůli výzkumu? Zkuste si teď prosím vás každý na tuto otázku odpovědět sám pro sebe a já vám za chviličku řeknu to správné číslo. První, kdo si tady tuhletu otázku nejen položil, ale byl na ní schopen i odpovědět, byl americký psycholog Stanley Milgram, který v roce 1961 uskutečnil experiment, který vešel do historie pod názvem Výzkum poslušnosti vůči autoritě. A ten experiment byl v podstatě velmi geniální a velmi jednoduchý. On dal do místních novin inzerát, že zhání dobrovolníky, kteří by se účastnili psychologického výzkumu, stálo by je to pár hodin času, dostanou za to nějakých $5, což tehdy byly jiné peníze než teď, a vyzval je, pokud tedy se toho chtějí zúčastnit, ať se dostaví na univerzitu do té a do té místnosti. Ten dobrovolník, když tam přišel, tak ho tam přivítal někdo, kdo se mu představil jako vedoucí experimentu. Nacházel se tam ještě další člověk, o kterém bylo řečeno, že je to také dobrovolník. A ten vedoucí experimentu jim řekl, že ten pokus bude zaměřený, nebo ten výzkum bude zaměřený na to, aby se zjistilo, jak trestání může napomoci schopnosti učení. Vedoucí experimentu jim dal rozlosovací pozice, jeden z nich měl hrát učitele, druhý z nich měl hrát žáka. A ten dobrovolník, který tam přišel na ten inzerát, tak se vytáhl los, který znamenal, že bude v roli učitele. Oni ho posadili k takovému stolečku, před ním se nacházel takovýhle přístroj. Byl to přístroj na udělování elektrických šoků. A ten druhý, který si vylosoval tu pozici žáka, tak na něj byla napojená elektroda a byl připojený k tomu přístroji. Expert, který vedl ten pokus, tak jim řekl, že ten učitel má za úkol z předem připraveného seznamu číst za sebou 4 slova a úkolem toho žáka bylo ta 4 slova v přesném pořadí zopakovat. V případě, že by se ten žák spletl, ten v roli učitele mu tady měl takhle zvednout tu první páčku na tom přístroji a dát mu malý elektrický šok.
Pokud by se pletl dál, tak měl zvedat další páčky a dávat další elektrické šoky. Ten přístroj vypadal přesně takhle, to je ten původní Milgramův přístroj, kde postupně se zvětšovala intenzita napětí, jak se ty páčky měnily zleva doprava. A aby teda nebylo žádných pochyb, tak pod těmi páčkami bylo napsáno nejdřív mírný šok, střední šok, silný šok, velmi silný šok. Tady už ty nápisy začínaly být červené s tím, že tam už je to nebezpečné. A tady už bylo uvedeno, že tady hrozí vlastně riziko smrti. Ten člověk, který tam přišel dobrovolně na inzerát, nevěděl, že o tenhle ten výzkum vůbec nejde. Tohle to byl člen týmu, tohle to byl najatý herec, samozřejmě nebyl žádnou elektrodou připojen na ten přístroj a pletl se naprosto záměrně a šlo o to vyzkoumat, kam daleko na té stupnici odleva doprava bude ochoten ten najatý dobrovolník zajít. Pokud ten člověk v té roli učitele, ten dobrovolník, začal nějak pochybovat nebo se cukat, tak ten expert měl za úkol mu říct za sebou 4 přesně definované věty. Poprvé musíte pokračovat, je nezbytné, abyste pokračoval, je naprosto nevyhnutelné, abyste pokračoval, za čtvrté nemáte jinou možnost, musíte pokračovat. Pokud i po tomhle ten člověk prostě neřekl, že toho má dost, tak vlastně ukončili ten experiment až poté, co ten dobrovolník byl ochoten zvednout tady tuhletu poslední páčku 450 voltů. Odpověděli jste si na tu otázku, kolik tady z těch 260 lidí by bylo schopno zabít člověka? Milgram došel k číslu 65%. Přepočteno na redutu 169 z nás. Odpověď, proč to takhle je, protože ten experiment byl za těch 50 let mnohokrát zopakován v různých prostředích, bohužel pokaždé se stejnými výsledky. Je samozřejmě mnohem jednodušší poslouchat příkazy autority, než dělat rozhodnutí sami za sebe. I když, co by se tomu člověku stalo, kdyby ten dobrovolník tady udělal rozhodnutí sám za sebe? On se mohl kdykoliv zvednout, říci, že tohle to teda nemá zapotřebí, třísknout za sebou dveřmi a prostě z toho pokusu odejít přišel by maximálně o těch $5. Tím, že zůstal, tím, že neodešel, tak přišel možná o něco mnohem zásadnějšího, a to o iluze o sobě. Milgram a jeho závěry byly kritizovány v tom smyslu, že ti lidé, ti dobrovolníci, byli do té situace vmanipulováni. Že ten experiment prostě byl takhle postaven, že celé to není o tom, že by 65% lidí bylo schopno jen tak zabít nějakého člověka v rámci výzkumu, ale že to byla cíleně zmanipulovaná situace, že oni vlastně byli nabádáni tím člověkem v roli toho experta, aby pokračovali. Milgramův spolužák Filip Zimbardo byli spolužáci od základní školy po univerzitu. O 10 let později dokázal, že to takhle není, že do zla nejsme jenom manipulováni nějak zvenčí. Filip Zimbardo uskutečnil další důležitý experiment, takzvaný Stanfordský vězeňský experiment, kdy v jednom ze suterénů kampusu ve Stanfordu vybudoval takové kašírované vězení, umístil tam mříže. Na inzeráci našel další skupinu dobrovolníků, předem je psychologicky vyšetřil, nebyla tam žádná anomálie, průměrní Američané, tu skupinu rozdělil na 2 poloviny, každá ta polovina se ocitla na opačné straně mříží a on jim řekl, že mají hrát roli vězňů, respektive dozorců. A dál ti výzkumníci už jenom průběh toho experimentu pozorovali, do ničeho nezasahovali. První den se nic nedělo, všichni z toho měli ohromnou legraci, druhý den vězni zorganizovali vzpouru, dozorci ji poměrně brutálně potlačili, no a pak se začaly dít věci. Protože ti dozorci, nebo ti dobrovolníci, co dělali dozorce, naprosto vklouzli do rolí a nebyla žádná metoda, která by se používaly v běžných kriminálech, kterou oni by tam nevymysleli a neuplatnili. Ten experiment musel být zastavený po 6 dnech, protože se jim zhroutilo 5 lidí z té skupiny vězňů. A závěr byl takový, že z toho náhodně vybraného vzorku průměrných Američanů, kteří hráli dozorce, 1/3 vykazovala nefalšované sadistické chování. To znamená 1/6 z toho celkového náhodně vybraného vzorku lidí.
Tenhle ten experiment tedy potvrdil, že zlo není opravdu jenom něco, do čeho bychom byli manipulováni zvenčí, ale že určité tendence ke zlu, určité predispozice ke zlému chování si v sobě asi nosí každý z nás a jenom záleží na vnějších okolnostech, jestli tyhle ty dispozice se dostanou na povrch nebo ne. Co dělat s tím, aby se ty dispozice na povrch nedostaly, aby to zlo v nás nepřevážilo? Lidé, kteří se zabývají kognitivně behaviorální psychologií, by vám potvrdili, že už ten prostý fakt, že o tomhle tom víme, tak už nám velmi výrazně může pomoci. Protože pokud víme o nějakých svých slabých místech, můžeme si na to dávat pozor. Čím se vracím k tomu, proč je důležité, ač je to u nás neobvyklé, mluvit i se studenty přírodních věd o etických aspektech toho, co dělají. Protože nejen v běžné praktické medicíně je spousta morálně problematických věcí, ale morálně problematické věci se samozřejmě nacházejí i ve výzkumu, který se odehrává v laboratořích. A já si tady v tom dalším přehledu dovolím upozornit jenom na malý výsek z nich, na vlastně ty věci, které mohou být sporné z hlediska toho, čím se zabývají naši studenti. Je správné používat zvířata k experimentům? Je správné vytvářet transgenní organismy, to znamená vnášet cizorodé geny do rostlin, do živočichů? Jak zacházet třeba s lidskými tkáněmi, které jsou odebírány pro diagnostiku a je možné je používat jen tak volně bez dalšího pro výzkumné účely? To, o čem většina běžné populace nemá ani tušení, existují velké sbírky lidského biologického materiálu zvané biobanky. Krev, tkáň a tak dál. Kdo a za jakých okolností k těmhle těm vzorkům má mít přístup a komu ty vzorky vlastně patří? Je to důležité z toho prostého důvodu, že z každého z těch vzorků lze identifikovat člověka konkrétního. Další ožehavá záležitost je správné provádět výzkum na embryích. Kdy vlastně začíná lidský život? V okamžiku početí nebo v okamžiku, kdy to embryo se uhnízdí v děložní dutině nebo v nějakém jiném dalším stádiu vývoje plodu a pokud ano, konkrétně v jakém? Když začne být srdce, když je možné zaznamenat činnost mozku nebo kdy to dítě by už přežilo mimo tělo matky? Je tam vůbec nějaký bod? Tohle to nejsou jenom akademické otázky, to je pak velmi důležité z hlediska praxe. Týká se to záležitostí oplození ve zkumavce, jenom pro upřesnění, ta zkumavka má obvykle podobu takovéhle misky. Týká se to všech metod testování genetické konstituce dětí před narozením, prenatální diagnostiky. Prenatální diagnostika, to je kapitola sama pro sebe, protože na jednu stranu v kombinaci s případným potratem brání tomu, aby se rodily postižené děti. Na druhou stranu moderní medicína i biologie umí zachraňovat děti, které přijdou na svět extrémně nedonošené, s nízkou porodní váhou, což se děje mimo jiné i právě kvůli asistované reprodukci. A tyhle ty děti, pokud přežijí, tak mnohdy přežijí s poměrně závažnějším poškozením mentálním i fyzickým, než by se týkalo poškození těch dětí, které jsou třeba potráceny na základě prenatální diagnostiky. Tohleto je jenom velmi malý výsek možných etických dilemat, která se vztahují k práci přírodovědců, i když ta škála je mnohem větší. Čili to snad na vysvětlení, proč má smysl i se studenty přírodních věd mluvit o etice. Druhá otázka je, jak o té etice mluvit. Protože kdybych se držela toho přístupu, který se mnohdy dělá právě na medicíně a znamená to, čemu etici říkají normativní etika, to znamená těm studentům se vykládají normy, tohle smíte, tohle nesmíte, tohle je správné, tohle je nesprávné, tak asi dopadnu nějak takhle, protože přednášky jsou na Masarykově univerzitě nepovinné. Abych takhle nedopadla, tak jsem zvolila trošku jiný přístup. My si v rámci těch kurzů se bavíme o jediných normách a to jsou normy právní, protože považuji za důležité, aby absolventi mých kurzů neskončili kvůli své práci v kriminále. Takže mají vědět to, co je legální nebo nelegální, ale to, co je či není morálně správné, o tom se vede řeč právě v rámci těch kurzů.
Ty kurzy směřují k tomu, aby studenti si při znalosti faktografie byli schopni pojmenovat svou argumentaci pro ten či onen morální postoj a hlavně, aby byli schopni si tady tenhle ten svůj morální postoj obhájit před ostatními v rámci toho kurzu a zejména sami před sebou. Já tam mám takovou nevděčnou roli ďáblova advokáta, protože tam samozřejmě nezáleží na mých názorech, ale já tam plním roli věčného oponenta. Oni vždycky s něčím přijdou a já jim na to snesu všechny možné protiargumenty, které existují. Výsledek je ten, že se o těch věcech umí bavit, umí si své věci obhajovat a samozřejmě pro každého, kdo přednáší na vysoké škole, je důležitá zpětná vazba. Pro mě ta zpětná vazba je daná předmětovou anketou, která zdůrazňuje za A anonymní, za B se vyplňuje až po zkouškách, takže oni z toho nic nemají, když mi tam píšou takovéhle milé smajlíky. A v těch předmětových anketách se objevují pouze dvě sporné věci, ty se tam objevují pravidelně. Za prvé, že se tam vždycky někdo vyskytne, kdo napíše, že předmět by měl být povinný, což je věc, které já už se mnoho let urputně bráním a bránit budu, protože bioetika nesmí být povinná vůbec pro nikoho, protože pak bych dopadla jak na té lékařské fakultě. A druhá věc, nelíbí se jim forma závěrečného testu. Zdůrazňuju, neznámkuju jejich etické postoje. Známkuju jenom znalost základní faktografie, která se vztahuje k tomu, aby neskončili za těmi mřížemi. Nelíbí se jim forma závěrečného testu, takže na to se dá reagovat tak, že zkouška byla z testu rozšířená i na ústní část, abychom si případné nejasnosti mohli vysvětlit z očí do očí. Závěrem mi tady dovolte zhrnout, že podle mého přesvědčení a jak se ukazuje po těch několika letech i podle ohlasu studentů, byť v češtině ta dvě slova vypadají téměř nezávisle, věda a svědomí, tak i z hlediska etymologie si jsou velmi příbuzná, což v češtině možná zaniká, ale v angličtině a zejména v latině je to celkem jasné, že věda a svědomí jsou pouze dvě strany téže mince. Děkuji.